Vážení přátelé Městského divadla Mladá Boleslav, máme tady další díl našich hovorů v roušce. A tentokrát je naším hostem herec Edward Kynaston z Krásky na scéně nebo Amadeus ze stejnojmenné hry. A tím hercem je Daniel Bombas. Tak Dane, vítej. Ahoj, dobrý den. Roušku. Máme kde stejnou. Šiju u Agněšky Páté Oldak, což je naše kamarádka a kostýmní výtvarnice, která mimochodem dělala výpravu kostýmy k Krásce na scéně. Takže se podívejte, takhle Agněška šije. Ano. Děkujeme, Agněško. A mimochodem ona šije teda především pro potřebné, což my tak nejsme, ale... Já jsem teda byl, já jsem žádnou neměl do té doby. No. Tak, Dane, tak jak se máš teď? Tak vzhledem k tomu, že tady sedíme, povídáme si, nemáme horečky a jsme teda zdraví, tak se mám dobře. No, takhle bych to hodnotil. Jak snášíš to, u tebe si úplně neumím představit, jak jsi zavřený doma? No, já tím, že jsem docela introvert a jsem zvyklý být sám, tak tohle až takovej šok není, ale je pravda, že mi chybí spousta činností, které jsem byl zvyklý provozovat venku, tak to teď nahrazuju tím, že se snažím provozovat vevnitř, což občas úplně nefunguje se stejnou efektivitou, ale... Třeba chodíš běhat maraton? Byl jsem zaběhat si dvakrát, samozřejmě s rouškou, je to hodně náročné. Přiznám se, že jsem ji v momentě, kdy jsem byl sám, tak jsem si ji sundal, protože jsem se nechtěl udusit. No, snažím se, hodně mi pomáhá... Mně to padá, to by to nepadá. Tak. Ale to zvládneme. Snažím se doma cvičit, což mi pomáhá, abych se nezbláznil. No. Já jsem taky běhal ode zdi ke zdi. Dane, já jsem přemýšlel, co na tebe vím, co by třeba naše diváky mohlo překvapit. A je to jedna taková věc, která je velmi zajímavá. Ty jsi na pomezí dětství a pubertálního věku studoval v zahraničí, ano. Studoval si v Rakousku, ale to není ještě všechno. On studoval v klášterní škole, to znamená v nějakém mnišském řádu. Ano. Byl to řád benediktínský, ta škola se jmenuje Kremsmünsterstifts Gymnasium a je to docela slavná rakouská klášterní škola. Teď je bohužel slavná i tím, že bylo odhaleno na přelomu tisíciletí, že v ní docházelo několik desítek let k sexuálním deliktům. To jsi nezažil? To jsem naštěstí nezažil, nicméně si pamatuju prostě ty vedoucí toho kláštera, kteří byli nevím, jestli byli odsouzeni, ale byli každopádně obžalováni. To teda není úplně veselé, ale jinak to byla obrovská zkušenost a já už jsem byl v podstatě, už to bylo jako takhle, jestli jsem tam jel jako na přelomu, nebo respektive na sklonku dětství, tak tam jsem teda rozhodně to urychlil hodně. No. A to jsi studoval teda, předpokládám, normálně... Němčině? Pardon, Němčině, ano. Všechny vlastně předměty, včetně třeba latiny a angličtiny jsem měl, a řečtiny taky tenkrát, to bylo šílený, jsem měl v Němčině. A já myslíš jsem tam měl... starořečtinu? Ano, starořečtinu. A už si z toho ale nic nepamatuju. A takže já jsem zpočátku německy neuměl zas tak dobře. Jel jsem tam prostě, protože mě tam poslali jako kvůli celkovým studijním výsledkům. Takže jsem chodil s malým sešítkem a zapisoval jsem si všechny slova, co neznám, což byly skoro všechny slova. A postupně takhle prostě z toho šoku se člověk rychle vlastně naučil, protože mu nic jiného nezbylo. Pořád jsem se učil, tam se nedalo nic moc jiného dělat, kromě toho, že se dalo chodit po tom klášteře, který je fakt krásný, ale když je vám 13 a jste trošku melancholik, tak to na člověka působí lehce depresivně. Ale tak jsem to přežil, no. No, já jsem tohle absolvoval už v dospělém věku, zase v Řecku, a tam to měli tak chytře vymyšlený, když je v Soluni, v Tesaloniki vedro, tak je tam opravdu vedro, a jediná místnost, kde je klimatizace na té koleji, je takzvané anagnostýrio, neboli studovna. Aha. A tam se nesmí dělat nic jiného, než studovat. Takže my jsme tam vlastně se furt učili, jenom proto, abychom přežili. A no. Teda musím říct, že ač jsem byl už dospělej, tak chvíle, kdy jsem měl na krajíčku, teda já jsem nerozuměl řeči, vůbec jsem nechápal jejich zvyky, byl jsem sám. Tak to byl ještě kulturní větší. Kdybys
teď to měl absolvovat znovu, tak šel bys do toho? Šel, no. Asi bych do toho šel starší, protože takhle, zase mě to, říkám, mě to hodně pomohlo v dospět v určitých věcech, ale tak, jako já jsem se tam fakt hodně jsem se tam trápil a každý den, tenkrát ještě nebyli, že jo, internet nefungoval. Neměli jsme mobilní telefony, takže já jsem každý den psal domů dopis, každý večer. Pak jsem ty dopisy, máma je schovávala a pak jsem je s odstupem času jako čet. A vlastně ta moje matka musela procházet strašný muka, protože já jsem sebe měl takový rozpor, že jsem jako zároveň se otevíral z toho smutku a zároveň jsem věděl, že musím být, že to musím zvládnout, že když to nezvládnu, jsem měl pocit, že budu selhávat už celý svůj život. Jo? Už tenkrát jsem byl trošku postižený v tomhle tom. Takže jsem věděl, že musím jako tu zkoušku životní zvládnout. Takže jsem nenapsal, jako přijďte si, já jsem mohl s tím seknout, ale řekl jsem si, že to jako ne. Jak dlouho tam byl? Školní rok, no. A jenom ten školní rok, jako to probíhá úplně stejně, že máš? Normálně jsem měl vysvědčení, měl jsem zkoušky, samozřejmě zpočátku asi ke mně přistupovali s určitě s větší tolerancí, ale pak už, protože pak už byly předměty, kde třeba jsem měl jako lepší výsledky než ty Němci, což je muselo možná trošku štvát některý, no. A třeba jako... Bylo tam divadlo. Byl tam divadelní kroužek, ale ten byl jenom pro starší. Nicméně já jsem se tam vtlačil a má první a poslední role byla... Oni tenkrát probíhal konflikt v bývalé Jugoslávii válečný a dostal jsem roli uprchlíka jugoslávského, tak kde využili teda můj přízvuk, protože jsem hrál dítě, které uteklo z válečné zóny. Tak, dámy a pánové, já tady mám i pro Daniela klobouk. Ano. Není v něm vůbec nic kouzelného. Jsou tam přichystané otázky, které nejsou vůbec všetečné. Tak doufám, že tě třeba inspiruje a pobaví taky. Určitě, že to je vydezinfikovaný, viď? Určitě. My tak. Jsme to vložili tady s Honzou zvukařem do ozonu. Takže, kdo je tvým největším vzorem a proč? To je teda výborná otázka. Tak si vytáhl. No, já jsem nikdy moc neměl vzory. Je to fakt ne. Ale určitě musím zmínit jako dva lidi, kteří nějak samozřejmě hodně ovlivnili mou životní cestu. A to je moje máma. A to je učitel Boris Rezner na DAMU. A každý samozřejmě z jiného důvodu, v něčem se to samozřejmě i propojuje. Musím jenom říct, že maminka je herečka Jihočeského divadla. No, takže a tam... To určitě to byla, nebo je to máma pro její jak teda profesionální jako schopnosti, tak pro nějakou morální integritu. Takže to jsem šťastný, že mě vychovávala jako tato žena. A u toho Reznera to bych se opakoval, nebo to už všichni asi jste slyšeli tolikrát, že on byl výjimečný učitel a člověk. No a pak se na to nabalovali další lidi, který mě hrozně doteďka mám prostě kolem sebe spoustu lidí, kterým se můžu jako upínat, ačkoliv bych nikdy asi je nenazval jako svými vzory. No. Nechceš vypadat jako oni. A Dane, teď je teda, já mám vždycky kladu takovou poslední otázku, neúplně fajn období, máš nějaký recept nebo způsob, jak překonat chvíle, kdy se úplně nedaří, nebo co děláš, nebo jak ty s tímhletím zacházíš? Tak určitě asi snažit se být v kontaktu s lidma, který vás dokážou třeba rozesmát. No, to bych řekl, že je úplně nejspolehlivější. Snažit se udržet si smysl pro humor i v těch hodně nepříjemných situacích. To bych řekl, že je teda úplně ten nejlepší lék. Takže udržovat prostě mezilidské vztahy. Tak myslím, že Češi generují zvláštní gen toho, že ve chvíli, kdy se děje něco sebehoršího, tak to umějí obrátit v humor, což myslím, že umí být vlastně potom ve výsledku léčivý. Dane, já děkuju, já že jsi přišel, že jsi stal naším hostem v těchto hovorech v roušce. A vás samozřejmě, dámy a pánové, zvu na další díl a opět vám neprozradím, kdo to je, protože budeme rádi součástí vašeho dne, abyste se sami přesvědčili a podívali, kdo příští tady na té židli usedne. Mějte se hezky. Naschledanou.